Základní umělecká škola Dance Klatovy. Flight 77. Podíváme se na letiště, uvidíme, kam doletíme. My jsme rádi, že Základní umělecká škola Dance Klatovy dneska napůl doletěla, napůl asi přijela až k nám do Litoměřic a doufáme, že tenhle let skončí úspěšně a třeba skončí nejen postupem na mistrovství České republiky, ale i nějakou tou medailí. Tak, letadlo už nám tady stojí, už je připravený ke startu. Myslím si, že tanečníci už jsou připraveni taky. Tak jdeme na to. Startovní číslo 138, Základní umělecká škola Dance Klatovy, number 138. Ladies and gentlemen, welcome. 3, 2, 1, go! Ladies and gentlemen, welcome aboard British Airways Flight 707 bound for Prague. Bank angle. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. Děkujeme, že jste letěli s naší aerolinkou. Omlouváme se za malé turbulence a přejeme příjemnou dovolenou. Děkujeme za tuto dovolenku. Děkujeme, že jste se prolítli sem k nám. Viděli jsme startovní číslo 138 Základní uměleckou školu Dance Klatovy Flight number 77.
my jdeme dál. Přesouváme se do profi výkonnostní třídy. Přesouváme se na startovní číslo